V základním táboře jsme se zabydleli docela rychle. Vrásky nám ovšem přidělává vytrvale špatné počasí. Nicméně skupina meteorologů, kteří expedici pomáhají s předpovědí, nám z domova dává naději na zlepšení. Teďka jsme tady měli debatu s lídrem od Iránců a teďka se nasouvá spíš to lepší, takže když nám počasí bude sloužit, tak šance na vrchol jsou tak po 3 týdnech. Jako si myslím, že se musíme aklimatizovat postupně. První výškový tábor, druhý výškový tábor, třetí, nebo budeme se jako vracet s nějakým odpočinkem dvoudenním vždycky mezi tím. Takže když počasí bude sloužit, za 3 neděle se dá vyrážet na vrcholový pokus. Ale to je taková hodně optimistická prognóza. Tyhle to jsou vrcholové ponožky, to je vždycky dobrý, ty úplně funglnový, nepropocený, nepraný, si nechat na vrcholový útok, ty jsou ideální. Ještě tady mám druhý, koukám, no, tak mám 2 vrcholový. Kdyby se první vrcholový útok nezdařil, tak může jít 2krát. A na to, že ještě ráno dobalíme nějaké věci a je to OK. Od mámky, od Stefana Zavky, co umřel na K2, víš? Oni mi poslali vlastně, já jsem snesl z vrchu jeho přilbu a poslal jsem jim do Itálie a oni mi za to poslali tuhle přilbu, víš? Ráno nás přesně podle předpovědi vítá jasnou oblohou. V průzračném vzduchu se skoro nechce věřit, že k vrcholu je to ještě skoro 3400 výškových metrů. Že to zase bude tlumič vášní, ten batoh. Čítali, ale aby jsme se nevozili za někým, tak jsme slíbili, že vedničce necháme u nich jako ve stanu tyhle ty lana. Že o to nám to těžké. Mají se peněz? My, co zůstáváme v základním táboře, prožíváme loučení možná ještě emotivněji než čtveřice kamarádů, kteří se chystají na vrchol. Až za nějaký čas se všichni shodneme, že se v nás v tu chvíli mísil obdiv s trochou závisti a obavou o šťastný návrat kamarádů. Minule si Libor vázal tady můj šátek na hlavu, aby neoslep, že jo. A koukal skrz šátek, teďka zapomněl mačky, tak nevím, co by se mu tam natloukli ředyky někde asi do botu. To je dneska dlouhý den. Že? Člověk si uvědomí tu výjimečnou situaci, že vlastně si na krátkou dobu na výjimečném místě, kde se nedostane každý a toho pohledu a toho pocitu si úplně jinak vážíš, než když prostě si někde doma na nějakém všedním místě člověk jde 100krát do supermarketu a za týden si nespomene vůbec, co dělal předvčírem a když se ti podaří teda s vypětím všech sil doštrachat na vrchol té 8000, tak to jsou většinou tak jako výjimečné okamžiky, které ti zůstanou v paměti na celý život. Ty už nezapomeneš nikdy. Kluci se nám zmenšují v dálce a my víme, že už teď je tam každý jen sám za sebe. Snad k ním bude tentokrát Bílá hora milostivá a nechá je na chvíli spočinout na svém vrcholu. Já koukám, že mám dlouhou tu, že jsem si vybavil mačky zkrátil. A to nevadí, to pomotám a zkrátím. Nahoře to opálíme nad vařičem. Já mám nůž a to uřežem a... No, on má i mára nůž určitě, jo. Já možná taky v kapse, nejsem si jistý. No, co jsou ty počáteční problémy?
postavíme jeden stán, uděláme vodu. Zítra se budeme se zorientovat a přestavíme to. No, zde. Musíme najít správné místo. Počkej. Jo. Motáme se to jak Maďáři v kukuřici. Jo, ale já myslím, že jsme na Daulagiri, ne? Venku sněží? Sněží. Jsme pod prvním C1. Jsme pod sedlem asi 100 metrů, možná 50. GPS ukazuje výšku 5600 a nějaké drobné, takže ještě možná nějakých 50 výškových metrů bychom měli zítra ráno dorazit. A máme postavené krásné 2 stany a je nám tu dobře. Vůbec nic tam nechybí, že? Uvařili jsme nějaké jídlo. Jo. Zítra teda se pokusíme ještě vyjít. Zde to musíme přestavit hlavně a postavit tu jedničku tam, kde to má stát. Ne tady, ale někde asi ještě o 100 metrů výše. No a uvidíme podle počasí. No. A pak zkusíme ještě po pole z kousek, tak 200-300 metrů a přespat druhou noc a pak se vrátit dolů. Ale možná, jestli bude sněžit, tak odsaď utečeme už zítra, že? Jo. Nemáme moc jídla. Aha. První rážka těžká byla, aspoň Těžká, pro mě, no. to nemohu nést. Tahli jsme ještě navíc 400 metrů lána. Já jsem byl úplně gumový, vole, ty konci. A teď jsme dostali ještě zprávu od satelitního telefonu od trekářů, kteří... Jsou v 5000 někde v sedle. No. A taky jsou trošku asi uvízli. Že už brali Diluran. Což? Což nevěstí nic dobrého. No, tak uvidíme, jo. Takže... My jsme zatím OK, takže... Hluboko, že? Trošku? No, trochu. Já jsem tím foukal, jak to je pod tím. Tak je postavená jednička. To drhlo, ale... Trochu to kousalo. Bylo to tak trošku ze zvratky. Jo, to jsme zvrat. Zjistil jsem, že Tomáš Petreček neumí vařit polívku. Je, tak máš. Za 3 dny se to možná vrátíme, že? Tak tak. 2 dny, Co jsem? 2 dny odpočineme. spočneme a Jazdíme. Druhý den se kluci vracejí do základního tábora a Libor rozhoduje, že nastal čas pro koupel. to ještě odloží do týden, ale už musí. Smrdí. Už sám se svou nevydržíš, jo? Ne, už to je hodně jako. Když mám vody, nebo prostě to cítím, no, že to chce trošičku jígošku. To znamená teďkom krásně první fáze, nejdůležitější je příprava. Taková himalajská koupelna. Ale možná, když tu koupelnu takhle hezky postavíš, že půjdu po tobě asi. Budeš? No tady už to je postavený, viď? Bydlím sice daleko, Tabaně. to necítím jako. Ale jako člověk aspoň zabije jeden, že? Super si chce dělat. Buď můžeš spát, nebo můžeš číst knížku, nebo se můžeš mít, že? Ještě možná šachy bychom si mohli dát, člověče, už jsme dlouho nehráli. Ale hrát šachy smradlavy, to se nehodí. To je pravda, budeme se, ať jsme Jen se voňavý. v šachovém klubu a nemůžeme smrdět. To je jasné. Už se blíží poledne, jak se nám zase zatahuje, jako každý den. Proto se chceme stihnout umýt. No jo. To je příjemné. Ale rychle. Jo, máš ohřát tou vodu, jo? Rychle, jo, mám trošku teplou vodu. Kromě pravidelných šachových partií je kbelík teplé vody jednou ze světlejších chvilek pobytu v základním táboře. Protože cyklus vynášek a budování výškových táborů bude s neúprosnou pravidelností určovat běh příštích dnů. A to má obrovskou hodnotu potom pro tebe. Víš, že vlastně pro to, aby ses tam z toho vrcholu podíval, že jsi musel prostě projít nějakým obrovským vývojem, x lety prostě tréninku a spousta odhodlání, spousta odříkání a teďkom té energie, co to všechno sežralo. A všechno to vyměníš za 5 minut na vrcholu, jo, kdy mrzneš a kdy prostě vidíš všechno zhora
a v podstatě, kde člověk, že si tak jakoby nakrátko vpuštěn do míst, kde v podstatě člověku je zapovězený vstup. Vytrhoval fixy a neměl brejle, víš, a lidem se sypnul do oka. Tak dobrou. Kolikrát? V 5 staváme? V 5 stavat, ne? V 7 se vykopat. Po 7, jo? Tohle jsme šipku los. No. Jsme 5 stávat. No. Tak udělám. Dobře. Čau. Čau. Stanu je úplně fajn teďko. Fajn, že? Je to mega, vole. Stanu je fajn. Mega prostor. Polivka byla výborná. Ještě dáme ty těstoviny od Ohřejho. Těstoviny tež dobré. Ohřejeme, nebo? Jo, v 6 hodin, já plánuju 6 hodin, ať nám to trošku teče, víš? Jo, musíme to zajmovat, vole. Musíme to zajmovat, protože tady nevydržíme. Stane jste dobrý, ale... Noc je dlouhá, vole. Noc je dlouhá. Není to bohvičo, ale... Dobré. To je lepší než nic, ne? Musíme jíst. Něco do sebe musíme dostat. Ovesná kaše. Porič. Určitě bych se ještě chtěl podívat na nějakou 8000. Mým velkým jakoby snem bylo vidět prostě K2 z vrcholu jiné 8000. To se mi vlastně předloni splnilo. V podstatě z Gašebrunu 2 a ten pohled je dost takový vzdálený a vlastně vedle K2 je ještě jedna 8000, na kterou bych se chtěl podívat. Takže možná se podívat na ten Broad Peak ještě a možná bych tak chtěl aspoň vylézt aspoň jednu 8000 v Himalajích, protože v podstatě v Himalajích ještě jsem na vršku žádné 8 nestavil. Tohle je vlastně můj v podstatě 3. pokus a uvidíme, jestli budu úspěšný.